Víte, mě jako občana České republiky tak trošku zaráží, že si tohleto nevyříkáte doma v České republice. Potom jezdí prezident Klaus po světě, šíří jeden svůj názor, který ač je, řekněme, jeho soukromí nereprezentuje Českou republiku, tak ho říká jako prezident České republiky. Vy sem přijedete jako vicepremiér, zástupce předsednické země Evropské unie a říkáte de facto opak. No, je potřebné říci, že my jsme teď předsednickou zemí a já vlastně vedu radu ministrů životního prostředí Evropské unie a to, s čím přijíždím do Spojených států, je pozice Evropské unie. Já jsem tady hovořil, říkal my v Evropské unii a vysvětlili vlastně naši politiku, jakým způsobem jsme došli v Evropě k tomu, že se nám podařilo v prosinci přijmout legislativu, která zavazuje Evropskou unii ke snížení emisí skleníkových plynů o 30% ve srovnání s rokem 1990 v případě, že se přidají Spojené státy a další významné ekonomiky a jak se nám podařilo zavést systém emisního obchodování postavený na aukcích od roku 2013. A tohle jsou důležité věci, protože Spojené státy jsou v jistém smyslu v analogické pozici, jsou trochu pozadu, protože Bushova administrativa 8 let ten proces blokovala, jinak je to podobné. Spojené státy mají své Polsko, což je stát Illinois, který je závislý z více než 95% na uhlí. A je dobré, když slyší, že přestože máme státy, které jsou více závislé na uhlí, tak se nám podařilo se dohodnout a najít konsenzus. A tohle je moje role. Já tady vidím roli předsednictví v tom, že prosazuje evropskou politiku, ale zároveň ta evropská politika je politikou České republiky, kterou formuluje vláda. Za klima nesu odpovědnost já jako ministr životního prostředí. A to, že jezdí prezident po světě a vykládá své osobní názory, které jsou extrémní a které se odlišují od názoru české vlády, ale odlišují se i od názoru Evropské unie, to je jeho osobní problém. A já si myslím, že je poctivé tu věc pojmenovat. Ta moje zkušenost tady z návštěvy Spojených států ukazuje, že vlastně Václava Klause tady nikdo nebere vážně. Vlastně nikdo nezmínil ty jeho názory a velmi jaksi pozorně naslouchali a vedli jsme vynikající debaty na téma klima. Naše široká delegace, protože jsme sem přijeli v trojice spolu se švédským ministrem nadcházející prezidentství a s komisařem Dimasem a typ debaty, kterou otevírá Václav Klaus, to jsme vůbec něco takového tady nezažili a je vidět, že vlastně politici a ti, kteří rozhodují, jsou v té debatě již velmi blízko Evropské unii a že vlastně takovýhle extrémní názor vůbec nedbají. Abychom byli zase spravedliví, prezident Klaus tady byl třeba loni na jaře, pravda, ještě za prezidenta Bushem mluvil v National Press Clubu, setkal se i s viceprezidentem Cheneym, ale on se zmínil mimo jiné, že chce právě tu svou knížku věnovat Baracku Obamovi, až bude v Praze. Já teď nechci být takový kverulant, ale pokusíte se třeba nějakým způsobem se dohodnout s Hradem, že by zrovna tohle nebylo to nejlepší? Mně je to úplně jedno. Jako, ať si udělá každý posluchač obrázek o tom, jestli Barack Obama si tu knížku přečte a jestli to na něj nějak zapůsobí. To je úplně absurdní, když prezident, který úplně změnil ve Spojených státech dějiny a úplně otočil kormidlo a dokázal vlastně natchnout pro novou energetickou politiku a klimatickou většinu občanů Spojených států a dokázal přijít s programem investice zhruba 100 miliard dolarů do zelených pracovních míst, do nových environmentálních technologií, do obnovitelných zdrojů energie a jde tímhle směrem, no tak si myslím, že tento typ knížky jako na něj vůbec nemůže žádným způsobem zapůsobit. A já si myslím, že to je asi tak, jako kdyby prezident Klaus předal prezidentu Obamovi vizitku a řekl, tohle jsem já. Takže on nejvíc, myslím si, že tenhle veledárek bude nejvíce vypovídat o prezidentu Klausovi samotném a nikoli, že by to mohlo jakkoliv zapůsobit na prezidenta Obamu.